Vítej na tomhle videu a jdem na něj. Dneska v úterý, respektive pravděpodobně pro vás včera, protože tohle video sledujete o den později, jsme měli mít malej content update, který nám do hry teda nepřinesl skoro vůbec nic, co se týká jako in-game věcí, ale byl oznámený novej Icon Series skin, o kterém jsem v životě neslyšel. Dokonce jsem zapomněl jeho jméno, Flakes, myslím. Je to Flakes Power a za 5 let, co hraju Fortnite, jsem o něm neslyšel ani jednou. Je teda dost velký, ale dejte mi schválně vidět dolů do komentářů, jestli tady toho content creatora znáte. Co jsem tak koukal na Twitter, nikdo na Twitteru ho neznal. Mi ho třeba ani jako YouTube nikdy nedoporučil, protože co se týká jako zahraniční scény, tak jako běžně nějakým způsobem zaregistruju zahraniční nějaký velký content creatory. On má přes 6 milionů, skoro 7 milionů odběratelů. Já doufám, že do hry dostaneme nějaký speciální cup s příchodem tohohle skinu, kde přednostně můžeme získat tenhle skin a že to bude zase něco jako zajímavého, něco extra. Každopádně GG. A to je taková ta největší wow novinka, ze který jako vůbec nemám ten wow efekt. Ale včera, respektive jako pro mě dneska, ale pro vás včera, to je přesně 5 let, co vyšla v kapitole 1 sezóna 3. V tady sezóně se poprvé objevil John Wick. Johnem Wickem nám přidali taky Lucky Landing, což byla jedna z mých oblíbených lokací, dokud tam nezačal padat Bugha a spoustu lidí s ním. Nicméně byl to ten první John Wick, který nebyl reálný jako John Wick, jo? Ale potom nám ho tam stejně přidali. Myslím si, že toho originálního prvního Johna Wicka má málo kdo. I když byl v Battle Passu, tak přece jenom sezóna 3 z chapter 1 byla vzácná. Teď když se tak uvědomím, tak my jsme blíž k 10letému Fortniteu, než Fortnite jako počátku. Jestli mě chápete. Kámo, to je strašně dlouhá doba, už jako 5 let. No a poslední věc, která by vás mohla zajímat, kterou nám odemkli ve včerejším Secret Updateu, jsou Llama Questy. Jsou to vlastně ty questy z Witchera a tentokrát se nám otevřela 3. cesta. Já jsem se schválně podíval tady na tuhle mapu a můžete vidět, že jsem se dostal celkem daleko, aniž bych se vlastně na to nějakým způsobem soustředil. Už tam teda se zasekávám o nějaký ty balvany a stromy spadlý přes cestu, protože vyšly 2 nový zaklínačský mapy, který jsem nehrál, ale který si pravděpodobně zahraju někde na livestreamu na Alkan Extra, takže pokud mě tam neodebíráte, tak mi tam hoďte odběr. Ty kráso, to je čorkař. GG. Do konce sezóny nám zbývá už méně než 3 týdny. I když si možná říkáte, to je ještě dlouhá doba, tak jakoby není. Přijde mi, že minulý týden udělali strašně moc jako novinek v jednu chvíli. Hele, já mám sifon perk brokovnicovej a ono to platí i na zvířata. To je super využití, vidíte? Dostal jsem prostě za jeden shot 20 shieldů. Au. Co? Jsem dead, kámo. Mám 2 hity, tak dostanu aspoň hápka. Hej, ta hevina, to se mi vůbec nelíbí. Normálně já ji teď taky zkusím. Našel jsem teď ještě v rychlosti, že ve hře se nacházejí free odměny, na který se ale musíte zaregistrovat, když tak odkaz na stránku, kde se zaregistrujete, budete mít dole pod videem. A jenom tím, že se tam přihlásíte, tak vlastně získáte tenhle emotikon a loading screen, který dostanete, až ten event skončí, což je za týden. A předpokládám, že když pozvete hráče jenom v lobby, tak získáte tenhle spray a když otevřete 20 trezorů, tak dostanete tenhle free wrap. Dokonce je tady i tabulka a v té tabulce můžete vidět,
kdo, jaký hráč otevřel nejvíc trezorů. Teď v tu chvíli, kdy to točím, tak je nějaký Dark Johnny, který během, já nevím, asi 3 hodin otevřel 9 trezorů. Ve chvíli, kdy koukáte na tohle video, tak už na to máte jenom 6 dnů, takže se tam rozhodně zaregistrujte a ulovte aspoň něco a jdeme dál. Další zpráva je pro všechny, kteří vlastní Fortnite Crew Pack. Jestli máte koupený teď únor, tak si rozhodně kupte i březen, protože za to dostanete vlastně speciální item a to je tenhle pickaxe, který má dokonce i takovýhle mini trailer, takže jestli vlastníte Fortnite Crew Packy, tak se můžete těšit i na tuhle bonusovou odměnu. A teď když se tak uvědomuji, tak ve hře by měl být Most Wanted. To znamená, že vlastně vy když seberete, v Call of Duty to je kontrakt, já nevím, když třeba bychom tady sebrali nějakou zbraň nebo kartičku, nebo bychom tady přijmuli nějaký plakát, tak by o nás věděla vlastně celá mapa. Věděla by, kde se nacházíme a když by nás eliminovali, tak by dostali goldy. A když my bychom přežili nějakou chvíli, tak bychom na oplátku měli dostat nějaký goldy my, anebo třeba heat si myslím, že dostaneme. Zatím jako tady Most Wanted jako nevidím na mapě. Oni ty plakáty už se nacházejí ve hře nějakou dobu. A já přesně ale nevím kde. Ale i tak na internetu jsem neviděl, že by měli tuhle funkci Most Wanted spustit. I když jako měla být spuštěná, ale ještě v tuhle chvíli, kdy točím, tak není. Já nemám matro, kámo. Ty kráso. Ne, kde jsi tam vzal ten banán? To co je za taktiku? OK, to jsem viděl poprvý. Nefunguje bounty na GG. Kámo, proč mám milionkrát horší hráče v arénách, než v publiku? Proč mám v publiku, kámo, lidi, kteří mají podle mě tak 10 000 earnings? Nice! A jako to je další věc, kterou udělali nějakým blízkým updateu nebo nedávno. Už dvakrát jsem vzal tuhle mapu a vždycky se objevila u mě. To museli upravit, protože v minulosti ta mapa byla vždycky strašně daleko. Já nevím, kdy to upravili, ale podle mě to byl tenhle úterní update. A nebo mám prostě teď dvakrát za sebou extrémní štěstí, ale řekl bych, že to spíš upravili. Ne, ona měla jedno. Ne, ona žije. Byla to ona? Vyžrala mi. Matro blbý. Tady taky Most Wanted v brutální baště, ale nic s tím nejde udělat. Maximálně tak zničit. Já mám proč je skar tak nepřesnej, fakt. Jde ve fialový teď. Peček zazmatkoval. A já myslel, že mám taktikálku zas. GG. Je jednodušší vyhrát v arenách na 6000 bodech než v publiku. Nevím, co se to děje, ale dej like a kupuj merch na alkan.shopu, mám tam skvělý gaming ručničky, který nikdy jindy neseženeš. A nebo jestli mi chceš podpořit v item shopu, tak si před každým nákupem zadej kód alkan_. Díky, že jsi tohle video dokoukal až sem a přeju ti krásný zbytek dne. Vidíme se zítra.
Čau, čau.